Mejsner Piráti, já chápu spoustu těch podnětů, některý jako opatoskální přijdou originální, některých jako Gregorova nebo Krejnická bych se osobně neobával, že se v dohledné době budou vůbec realizovat, ale je dobrý mít tu rezervu, ale nechápu dvě věci, budu mít dva dotazy. Já osobně u těch změn i u těch změn, co byly v červnu, mám největší problém s tím zhodnocováním soukromých pozemků. Chápu, že když zhodnotíme městský pozemek nebo pozemek Prahy, tak tím možná relativně nebo i absolutní hodnotě ublížíme všem ostatním okolo, ale to, jako, to je zanedbatelný, nebo to se nějak rozhodnete mezi všechny, ale když zhodnotíme soukromý pozemek, tak mi to nepřijde úplně fair. Bylo to u několika záměrů i v červnu. Chápu, že tam jsou nějaké funkční plochy a že to je těžko jako od sebe nějak oddělovat. Ale tady u toho území na Jelenách je těch ploch vlastně víc. Tudíž zaprvé se chci zeptat první dotaz, jak vlastně bude to vypořádání té územní změny v těch příštích roce až čtyřech letech vypadat a jestli se to dostane ještě automaticky k nám na zastupitelstvo, nebo jestli se to dostane pouze do rady, anebo nikam, případně jestli si to někdo může vyžádat, tedy jestli já jako zastupitel to ještě automaticky někdy budu mít, anebo už vlastně jsem teďka dal nějaký podnět za nás k tomu, že když se to prostě Praze bude líbit a tím úřednickým a politickým kolečkem to vypořádá a řekne třeba na Praze 11 to chtěli, tak vlastně já už tím nebudu nikdy moc nic udělat jako zastupitel. A za druhé se chci zeptat, tady ve vzduchu podle mě trochu visí, že máme tady různé restituenty, pracovní skupinu pro ně, dlouhodobě samozřejmě by bylo fajn, aby se ty zamotané pozemkové vztahy nějak narovnaly na celém jižním městě. A jakákoliv fyzická nebo právnická osoba se samozřejmě hlídá svůj majetek a nechce na něm prodělat. A za městskou část nebo za město to máme dělat my. A teďka tady v tom v té popártové mapě na Jelenách třeba jsou vlastně ty dva izolační zeleně, dva uzličky izolační zeleně, která se má mít na to SVF nebo SV něco. A já chápu tu územní studii, s kterou souhlasím, že tam jako ten most dává smysl tady, ale vlastně ty dvě plochy jsou především fyzických osob, asi pana Ženíška, paní Mrkvičkový nebo já nevím koho, a jsou to jako celkem velký plochy a vlastně tou naší tím podnětem nebo pak případnou změnou jim to zhodnocujeme z nějaké, já nevím, jaké částky za metr čtvereční na asi podstatně vyšší částku za metr čtvereční, může to být celkem třeba i, já nevím, desítky milionů, tak to chápu já. A beru to tak, že teďka aktuálně městská část nikomu nic nedluží a nikdo nedluží nic městské části, ale pokud dáváme podnět na tuhle změnu, tak jako zastupitel teďka chápu, že vlastně bychom od pana, od těch, co vlastně ty vlíčky různý, zase měli něco v rámci toho, co ta změna poběží, chtít něco zpátky. Že sice tady jako někde občas od někoho slyším, oni chtějí jenom vyměnit pozemky za pozemky, aby na tom neprodělali. No ano, neprodělali, ale to neznamená, co na tom náhodou vydělají a proděláme na tom my. A... Takže to jsou moje poznámky. Lidi na tom prodělají. Tak, děkuji paní Malá, opravdu technická, prosím. Technická teďka na pana Mejsnera, já naopak doufám, že té Krejnické na parkovací dům bude postavit co nejdřív, protože bych toho to nedoufala, tak pro to háško hlasovat nemohu. Dobře, děkuji. Paní Zelenková, řádný příspěvek.